Takže zdare Zoši, já vás vítám u nového videa na YouTube, o tohle jste si hodně psali, o tohle byl opravdu velký zájem na streamu. Je tady Squad Builder za 500k, užijte si video. Tak jo, boys, jdeme na to. Squad Builder za 500k. Chci jen dopředu říct, že tuhle sestavu používám na Xboxu, takže všechno je legit, všechno je ověřený, nedával bych vám tam hráče, o který bych nevěděl, že hrajou dobře, že jsou dobří a fungují v té formaci, do které já vám to naskládám, respektive formace bude jiná, ale po switchi to bude vypadat, jak vám to potom názorně ukážu, takže začínáme s formací 4-3-2-1. Můžu říct, na začátku je to hybrid mezi anglickou ligou a italskou ligou. Tady tohle složení se mě zdá asi do téhle, nebo respektive ono těch týmů může být do 500 několik, ale řekl bych, že tady tyhle dva týmy, nebo dvě ligy, Premier League a Serie A, jsou momentálním ročníku FIFA asi nejsilnější a dobře se to linkuje. Takže začneme v bráně. Samir Handanovic, 88 rated goalkeeper. Přijde mi, že tento ročník je možná o trošku lepší než ten minulej. Už v minulým byl celkem bestie a tento ročník to nějakým způsobem prostě potvrzuje a v několika případech mě podržel a chytá mi fakt dobře. Mám ho vlastně od začátku, toto je můj účet na Xboxu. Byl to můj první golman a zároveň prostě ho mám do téhle doby. Na POčku Joao Cancelo. Na SO tady musíme, myslím, dát Manolase. Vedle něho přijde Benatia. A na LO Alex Sandro. Takže italská liga, hnedka takhle ze začátku vzadu. Začneme u Cancela. Hodně dobrá karta, hodně dobrá, 88 rychlost, 78 obrana, 71 physical, vyšší střední, čtverkový triky, což se u POčka nebo u fullbacka nevidí, trojková slabá noha je v pohodě, je vysoký, 182 cm, už patří mezi ty vyšší krajní obránce, jsem s ním fakt jako nadmíru spokojený na to, že prostě stojí pár stovek, já jsem ho kupoval za 9200, ale myslím si, že půjde za míno, 2000 prostě, ani ne. Za pusinku, tahle karta. Manolas. Tady to vypadá následovně prostě. 83 rychlost, 86 obrana, 82 physical. Nižší, vyšší, což je asi možná ideální, nebo nejideálnější je střední vyšší, ale stejně i tak to nasazení prostě je super. Manolas je vysoký, rychlej, silnej. Všechny atributy dobrýho stopera má to stejný. Benatia, ten je teda o trošku pomalejší, 70 rychlost, ale zase je lepší do defenzivy, má lepší physical, je silnější, má přesně to nasazení, které je asi u stopera nejlepší, což je střední vyšší, 189 cm silnej ve vzduchu. Všechno, co potřebujete. Alexandro, za mě asi nejlepší LOčko tuhle FIFU, když vezmeme basic karty, měl jsem Albu, Marcela jsem neměl, ale toho jsem několikrát potkal a z toho, co jsem tak viděl, když proti mě hrál Marcelo a Alexandro, tak jsem měl daleko větší potíže se dostat přes Alexe Sandra. Vyšší, to je podle mě to nejideálnější, co můžete mít na krajním obráncovi. Slabá noha, 3 hvězdičky, triky, 3 hvězdičky. Všechno tak, jak má být. No a teď už se přesuneme na ten hybrid, vlastně teďka jsem si uvědomil, že to má být takhle, že Benatia má být napravo, Manolas nalevo, z jednoho prostého důvodu. Záložní řada. Matuidi, Fabinho a na druhý EZ-ko, neboli CM, přijde Gabriel Jesus. Začneme asi u dvou CDMek, protože já tohle skládám jak kdyby do formace 4-2-3-1. Takže Matuidi, Fabinho, tady je prostě vidět, že tady chci mít prostě jistotu do obrany u těch dvou štítových hráčů, těch štítových záložníků. Matuidi, nasazení vyšší, vytrvalost 94, rychlost 78, obrana 83, zachycení přihrávky 86, je přesně tam, kde má být, prostě lítá všude.
Za ty prachy jeden z nejlepších CDMek a je hodně nahraný i jako v kompetitivní scéně ve světě, když prostě nemáte na hráče typu Chulit, Viera, Makelele a podobně, tak první volba z basic karet by mohla být třeba Matuidi. To stejný Fabinho, ten už teda takhle není rychlej, ale zase je vysoký, pokryje velkou část hřiště, vytrvalost 93, má penalty tuším 91, myslím druhá nejlepší karta ve FIFA, co se týče penalt, zahrávání pokutových kopů, je Fabinho. No a co ještě k téhle kartě tak říct, není úplně dobrý dopředu, není úplně dobrý do rozehry, ale od toho tam ten Fabinho není. Má nasazení střední, taky to není ideální, chtěl bych, aby měl střední vyšší, ale nedá se nic dělat, ale když obou dvou dáte instrukce pokryt střed a zůstat během útočení vzadu, tak jste úplně v cajku. Gabriel Jesus, ten teda v téhle... V tomhle týmu nehraje na CM-ku, nehraje ani na CDM-ku, nehraje ani na kamku, nehraje ani na křide, ale je to jako hroťák. Já vám přesně pak ukážu moje Dynamic Tactics, jak to tam pasuje tenhle tým do toho. Toho Jesus se asi netřeba nějak jako představovat, o tom všichni víme, že je dobrý, 92 mršnost, 84 vytrvalost, zakončování 84, rychlost sprintu 85, zrychlení 87, všechno prostě tak, jak má být, naprostá spokojenost asi s Jesusem. No a do útoku, útočná trojce, tady je jako strašně moc variant v BPL, co poskládat, ale nejsilnější se mi zdá asi tahle trojce. Na LU, počkej, proč to hledám tady, na PU teda, Riyad Mahrez, na LU, Anthony Martial, a na HU Alexander Lacazette. U koho začneme? Začneme třeba u Mahreze. Mahrez tento ročník si myslím, že velice, velice dost dobrá kompetitivní karta na scéně. 85 rychlost, 90 dribbling, 81 přihrávky, střední 179 cm, je to levák, takže na finesse shoty z pravýho R-kamka úplně perfektní. Má myslím dokonce i ten trade, slabá noha 4 hvězdičky, triky 5 hvězdiček. Není tam ideální vytrvalost, ale když máte nějakého dobrýho supersaba, tak se to dá úplně v klidu odehrát, těch 90 minut, možná i těch 90 minut uběhá úplně v klidu, ale druhý zápas už by potřeboval jako kondici. Zrychlení 88, všechno prostě má to, co má mít jako pravý kamko. Já jsem ho i hodně dlouhou dobu hrával na středu, prostě zahraje na dvou důležitých pozicích ve vašem týmu. Riyad Mahrez. Na Elkam jsem dal Martiala opět z jednoduchého důvodu, protože má ten trade finesse shoty. Já tento rok, boys, hrávám ty kraje přes nohu. Takže na levé straně hraju praváka, na pravé straně hraju leváka, abych mohl střílet zelený time finishingem finesse shoty. Pokud ten hráč má ještě trade do toho, jako třeba ještě Salah, tak... Fakt jako máte vysokou šanci na množství střelených branek. Martial toho taky asi netřeba představovat, toho známe už z minulých ročníků. 89 rychlost, 86 dribbling, 81 střela, vytrval 75. Síla střely 84, dribbling 87, místa mršnost 85. Vlastně všechno, co má mít jako cheap beast karta. No a poslední hráč. Tento rok celkem kvalitní, on není statově úplně tak jako hypnutý, ale musím říct, že je dost kvalitní. Já ho nehraju na kraji, nehraju ho ani na ST, ale hraju ho na středním kamku, na podhrotovi. A tam je báječný. Má perfektní střely z dálky, čtverková slabá noha, čtverkový triky, vyšší střední, 175 cm, nepatří mezi vyšší hráče, 81 rychlost, 82 střely, 84 dribbling, 72 physical, zakončování 86, vyrovnanost 85, dribbling 85, síla 71, všechno v pohodě, tohle je prostě všechno v cajku. Tohle je teda tým za 500k, já bych řekl, že necelých 500k, že na Xboxu to je dokonce levnější o nějakých 50-60 tisíc, tudíž celková cena na PSku tohohle týmu by měla být něco pod 500k, takže 470 dnešnímu datu 1.11. No a na Xboxu by se ta cena měla pohybovat okolo 400k. Tohle teda tímhle způsobem vám můžu i představit můj tým na Xboxu, protože tento ročník hrávám i na Xboxu.
co nám teda ještě chybí, Dynamic Tactics. Dynamic Tactics teda vypadají následovně, já to musel vzít teďka z toho jiného týmu, z toho mýho Ačkovýho, kde to mám nastavený, já to na tom squad builderu, kde jsem to dělal teďka, kde jsem točil to video, tak tam to nemám přednastavený ty dynamické taktiky, takže vám to ukážu teď. Takhle, 4-2-3-1, to je přesně to, na co switchuju hnedka po první minutě, díky Dynamic Tactics. Není tam jako nic úplně special, defenzivní styl vyvážený, ofenzivní styl úplně to stejný, taky vyvážený, šířka na 5 barů, hloubka na 6 barů, šířka tady 6 barů, hráči v 16, 5 barů, ideálně možná, můžete dát spíš 6, asi, 6 barů, ať tam máte 3 hráče ve vápně, rohové kopy, 3 hráče, volné kopy, asi 3 spíš. Asi 3, ať máte jistotu vzadu. Sestava vypadá takhle následovně. Do 4-2-3-1 obrana nezměněná. Matuidi, Fabinho, CDM, střední Kamko, Lacazette, RK Mahrez, LK Martial a Jesus na hrotu. Teď vám ještě ukážu instrukce, ty jsou taky následovně, ty jsou úplně stejné, jaký používám z předchozích týmů. Ty asi moc dobře znáte, vy co mě sledujete. STčko, dostávat se za obranu, zůstat vepředu. Střední Kamko, nabíhat do vápna na centry, zůstat vepředu. L Kamko, zůstat vepředu. R Kamko, taky zůstat vepředu. To je možná novinka, nevím jestli to víte, ale teďka na ty krajní Kamka dávám zůstat vepředu, abych útočil z breaku ve více hráčích. Ono je to teda horší vzadu, protože jste zranitelnější, ale i tak si myslím, že to je celkem fajn, jinak bych to asi nehrál, nebo nedoporučoval bych vám to, kdybych si nemyslel, že to nefunguje. CDMka to stejný, zůstat během útočení zadu a vždycky pokryj střed, vždycky si dávejte pozor, ať u defenzivní pozice, vždycky to vaše CDMko pokryje střed. A fullbacki, neboli krajní obránci, zůstat během útočení vzadu. A to je veškerá věda, která tu Dynamic Tactics je. Takže s finálním pohledem na tým se s váma loučím, díky moc, že jste zhlídli tohle video, doufám, že vám tohle video něčem pomohlo, třeba v rozhodování, třeba to postavíte, vím, že několik lidí z minulé FIFA, když jsem dělal tyhle squad buildery, tak postavili ten tým a fakt jim fungovali, takže díky moc ještě jednou, že jste zhlédli, doufám, že vám to pomůže, vidíme se u dalšího videa, u dalšího squad builderu, odměn, u čehokoliv jiného, co se týče FIFA, sledujte mě na sociálních sítích, na Instagramu, Facebooku a fanpage, Twitter a hlavně na Twitch kanále Twitch TV Emerickson, kde každý den se snažím streamovat. Díky moc boys, mějte se krásně zatím a čus.